Bitcoin. Jedni litují, že ho nekoupili, jiní mu nemohou přijít na jméno a další si ho po kouscích štosují. Právě teď jeho hodnota dosahuje historických maxim. Jak vysoko může stoupat? A co ho žene vzhůru? To je téma pro investora a autora bitcoinového kanálu Jakoba Kicoma Vejmolu. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Není vůbec zač. Bitcoin je na historicky nejvyšší hodnotě. Nesvrbí vás prsty ho prodat? Ne, vůbec ne. My jsme si tak jako zvykli, že umí lítat nahoru, dolů, ale já si myslím, že dlouhodobě Bitcoin míří v podstatě na vyšší hodnoty, takže já tady nic prodávat nebudu. To znamená, že jste pořád takzvaný hodler, to znamená ten ano. člověk, který dlouhodobě drží Bitcoin. Ať se děje, co se děje. Ano, já, já rád o sobě říkám, že jsem drobný spořitel do Bitcoinu, ale jsem tam, když je příležitost, tak Bitcoin i utrácím přímo. Ale ano, je to pro mě primárně spoření. Aktuální graf ceny Bitcoinu vypadá zhruba tak, jak teď, jak vy, tak i naši diváci vidí. Překonal svoje historické maximum a stoupá výš. Kam až by musel vystoupat, abyste vůbec začal uvažovat o ne prodeji drobných, ale o nějakém masivnějším prodeji? Pro mě už dlouhodobě je to o tom, že mě ani tak nezajímá nějaká konkrétní hodnota, kde já bych chtěl Bitcoin prodávat, protože Bitcoin začíná být v podstatě přijímaným i, přijímaný i jako platidlo, to znamená, já s ním můžu platit a jak jsem říkal, je to dlouhodobě pro mě i spoření, ale pro mě je to skutečně o tom, že si myslím, že Bitcoinu dlouhodobě poroste cena a já ho budu moc standardně používat. Konec konců dnes je to tak, že za Bitcoin jsem si teďka kupoval zrovna hotel v Praze, dají se za něho kupovat letenky, u nás největší vlastně retailer e-shop přijímá Bitcoin k tomu, aby s ním mohl platit. Takže pro mě to není o tom, že čekám na nějakou konkrétní hodnotu, kde to teda všechno prodám. To bych mimochodem neudělal nikdy. Vždycky bych si aspoň nějakou část nechal, ale je to skutečně pro mě spoření, kterýmu vlastně dlouhodobě roste kupní síla. I když přiznávám, že Bitcoin samozřejmě je docela volatilní a nikdy se umí i solidně propadnout. Pardon, v momentě, kdy jste řekl větu, teď jsem si kupoval s Bitcoinem hotel, tak jsem chvíli nevěděl, jestli mluvíte jako o jedné noci v hotelu, nebo jestli jste si vzhledem k historickému maximu kupoval celý hotel. Zatím to byl jeden pokoj na jednu noc, ale dřív nebo později <laughs> uvidíme. no, v tom případě je teda na místě se podívat na graf, který jste vy sám na Twitteru publikoval, který má na jedné ose, řekněme, kapitálovou nebo kapitalizaci obchodní e, Bitcoinu. Mm -hmm. A vlastně potom ta vynesená, e, abych tak řekl, křivka, ukazuje to, kde za nějakou dobu by z vašeho pohledu Bitcoin mohl být. To znamená, jinými slovy, vy prostě doufáte, že ten moment, který je na konci té osy, to znamená, že Bitcoin bude globální měnou všeobecně přijímanou, je relativně blízko, no. protože prostě držíte ani ne tak relativně blízko, to si myslím naopak, že je poměrně ještě daleko, ale mimochodem tenhle ten obrázek, já jsem docela rád, že jste ho vytáhli, ale já ho to mám docela dlouho a už bych tu hvězdičku, kde jsme teďka trošku posunul, někam právě k tomu v celku bezpečnému udržiteli hodnoty. Ale ano, myslím si, že postupně se Bitcoin vlastně dostává nebo stává se z něho víc a víc globální platidlo. Já si v podstatě myslím, že do jisté míry internet, tam, to je v celku jako nesmysl, aby jsme na internetu používali několik státních měn, když on klidně může fungovat na jednom nějakým svým platidle, může mít prostě svoje peníze a já si myslím, že do budoucna a přijde to primárně z toho internetu podle mě, internet bude mít svoje platidlo a bude to bitcoin. Tak a teď zpátky k tomu grafu, který jsme si ukazovali úplně na začátku, když jsem mluvil o historickém maximu samotného bitcoinu. Je ten graf, který teď na který se díváme, je pro vás důležitý nebo u bitcoinu sledujete jiné parametry? Nerad bych říkal, že pro mě není důležité. Já samozřejmě sleduju i jiný parametry, protože Bitcoin skutečně není jenom o ceně, je, přináší spoustu jako jiných výhod, ale je to primárně pro mě, nebo pro nás, pro ty lidi na tom západě, kteří třeba neřeší ten problém, že by nemohli platit digitálně, si myslím, že je to primárně prostě o tom, že je to spolehlivý udržitel hodnoty. To znamená, my totiž už není v podstatě možný spořit si ve státních penězích, protože teďka vyšla i nějaká statistika, která v podstatě říká, že kumulovaná inflace za poslední asi tři roky je 30%. Takže všichni, kteří drží svoje úspory v korunách, přišli o 30% kupní síly. A já přiznávám, že Bitcoin skutečně někdy umí jít nahoru a někdy umí jít dolů, ale jak vidíte, tak dlouhodobě roste. A vždycky přijde nějaká mánie, jako byla třeba v roce 2021, kdy se to celý tak trošku přefoukne a Bitcoin se dostane na jako neuvěřitelný hodnoty a pak zase spadne, protože tam přijde prostě Nějaký problém v tom prostoru zkrachovala třeba druhá největší burza. Ale jak vidíte, tak Bitcoin se z toho vždycky oklepe a nakonec se nám zase vrátí na ty historicky nejvyšší hodnoty. Takže není to tak, že já, bych Já tom, pardon, neřešil, oml omlouvám řeším. se. A, ano? Jenom by mě zajímalo, jako, vy sám mluvíte o tom, že Bitcoin je do nějaké míry volatilní, ale říkáte, že ve finále, když se podíváme na nějakou jako průměrnou křivku, tak stále vlastně roste. Otázka je, do jaké ano. míry to je, to je tím oproti, řekněme, normálním penězům a inflaci jaksi normálních peněz, tak tím, že ho vlastně do velké míry drží fandové jako stevy. vy. Mm -hmm. To se ale do jisté míry teďka i změnilo, protože k těm fundům ještě e, přibyl teďka v podstatě i celý Wall Street, kde se schválili ty bitcoinové ETFK a začaly do něho plynout i peníze. A bylo peníze z toho Wall Streetu, řekněme, od těch tradičních investorů. To znamená, že ten vidě je vidět, že ten zájem je zkrátka inde jinde. A máte pravdu, že kdybychom do toho ještě započetli inflaci, tak vlastně bitcoin ještě ani nepřekonal to svoje minulý all-time high, protože právě když do toho započtete tu inflaci koruny, respektive dolaru, tak by musel vystoupat například na nějakých 80 tisíc dolarů, ale tam si myslím, že se dostaneme vlastně docela brzo. Mimochodem, vy sám jste zmiňoval ETF, což jsou burzovně obchodovatelné cené papíry vydané e, teď a jsou vlastně navázány na Bitcoin. Není to něco, co komunita, která, e, která prostě má ráda kryptoměny, která nakupuje bitcoin a tak dále. Co by v podstatě neměla chtít, protože to bitcoin jako nezávislou, nezávislou měnu, kryptoměnu, stahuje zpátky k těm jako daleko více klasickým, abych tak řekl, nejenom papírovým, ale jako kamenným nástrojům. Uh, to je určitě dobrá otázka, ale já si to úplně nemyslím, že by se nějakým způsobem Bitcoin musel podřízovat řekněme, tomu původnímu finančnímu systému. To akorát ten původní finanční systém vlastně vymyslel si nebo má nějaký svůj standardní nástroj, přes který ten Bitcoin chce obchodovat. Ale na Bitcoinu se nic nemění. Bitcoin pořád funguje, je, je to nezávislá síť, eh, produkuje se tam blok každých 10 minut a co je na něm nejdůležitější, má vlastně dopředu stanovenou tu peněžní zásobu. Bitcoinu bude prostě jenom 21 milionů. A to nezmění ani ten Wall Street. To znamená, pokud teďka Wall Street přišel s tím, že si udělal nástroj a nechal si ho posvětit od Komise pro ceny papíry, tak aby prostě ti lidi, kteří jsou zvyklí na ten nástroj, na ty ETF, aby tímhle způsobem Bitcoin mohli nakupovat, tak já s tím úplně problém nemám a na té podstatě Bitcoinu to skutečně nic nemění. Já Bitcoin můžu dál používat tak, jak byl zamýšlený, klidně od jednoho uživatele k druhému. Někdo ho používá vyloženě jako investiční nástroj a nechal si ho zabalit do těch ETF. -ek. Ale ty ETF jsou podle mě vlastně pro ten celý prostor extrémně pozitivní v tom, že vždycky existovala taková trošku obava, co když se ty státy rozhodnou, Bitcoin nějakým způsobem zakázat. Ale já myslím si, že v tomhle směru jsme jako překročili nějaký milník, protože teď si myslím, že už to prakticky není možné, protože pokud tam máte obrovský hráče, jako je třeba BlackRock nebo Fidelity, a teďka je to tak, že každý den se tam sype třeba uh, půl miliarda dolarů, tak by bylo jako velmi těžký pro ten stát a primárně pro Spojené státy říct prostě teď to zakážeme, protože nám se to nelíbí, protože no. to že tady jsme překročili nějaký Rubikon. Tomu rozumím, co říkáte. Na druhou stranu, pokud se úplně nepletu, tak na počátku vůbec myšlenky kryptomě i na počátku bitcoinu, kromě mnoha jiných věcí, bylo snaha o decentralizaci finančního systému. Ale tím, hmm. že teď je tady ten nástroj na obchodování bitcoinem, ETFK, například, tak není, nejde to trošku proti tomu původnímu záměru? Trošku možná ano, ale já si zkrátka nemyslím, že by se na tom původním záměru tím letím něco změnilo, protože každý si ten Bitcoin může stále decentralizovaně koupit, nemusí k tomu použít ty ETF a mohl si ten Bitcoin kupovat do tečka nějakých jako 15 let. A ono se i na často lidi říkají, nedojde tam nějaké centralizaci, že by prostě tyhle ty společnosti jako BlackRock teďka to jako skoupili všechno. No pokud se pokusí to skoupit, tak zaprve vytáhnou cenu strašně vysoko, ale druhá věc navíc je, že ty společnosti to stejně mě kupují pro svoje klienty, protože ty ETF jsou primárně o tom, že tam někdo přijde, zadá pokyn tomu BlackRocku a ten BlackRock to nakupuje pro něho. Ale ano, jako dochází tam k tomu, že teda BlackRock to bude schraňovat, řekněme, na jednom místě, ale ono u Bitcoinu to tolik nevadí, protože respektive není žádný problém v tom, protože vy nemáte kontrolu nad tím systémem jako takovým. To, že máte hodně mincí, zkrátka neznamená, že ten systém můžete nějak rozbít nebo ho narušit. Je to spíš o tom, že je to taková jako myšlenková věc, jestli jste, když jsme si tam pustili ten Wall Street, jako jestli se nezměnilo něco na té myšlence, ale já si myslím, že je to spíš o tom, že po nějaké době ten tradiční systém v podstatě kapituloval a ten Bitcoin přijal a já celý ten nástroj vnímám trošku jako takového trojského koně, kterýho se na ten Wall Street teďka pustili. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a puste si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.